Nabízíme vám útulný byt 2+1 s balkónem v Černovicích na ulici Turgeněvova. Oba pokoje jsou neprůchozí, díky tomu je tento byt vhodný i na pronájmy. Před a za domem se nacházejí dětská hřiště. V bytě je i praktická úložná komora. Zdali vás tento byt zaujal, nebo chcete výhodně investovat, rádi vás zde provedeme osobně.